Od posledního zákazu neuplynulo ani pár týdnů a už je tu diskuze o omezení dalších derivátů, jako třeba HHCP nebo jako THCC8, které je spíše známé jako THCJD, neboli tetrahydrokanabioktyl. Nikoho rozhodně nenabádám k užívání jakékoliv omamné látky. Video je pouze pro informační účely a i tak si doporučuji dohledat další informace. Sice tuhle látku už nějaký čas známe, ale o jejich účincích minimálně z delšího hlediska víme jenom málo. Podle své chemické struktury, takzvaně dlouhého alkylového ocásku, by měl být jeden z nejsilnějších derivátů. Měl by být silnější než dnes již zakázané THCP. Jehož ocásek je dlouhý jenom 7 vazeb. Ale podle určitých zdrojů je jeho potence 19x větší než klasické čisté tetrahydro. Když si vezmeme, jak málo toho víme o téhle látce, tak kolik toho budeme vědět o látce, která ji nahradí. A ještě k tomu, u některých prodejců ani nemáte jistotu, že vám prodají tu látku, kterou tvrdí. Poznat seriózního prodejce nemusí být úplně lehký. Pro mě už je třeba varovný signál, neboli takzvaný červený flek, když prodejce nemá žádné ověření věku. Tam už si říkám, když už neověříš věk, jako už mám trošku pochybnosti o tom, co vlastně nabízíš. A neváháš svoje produkty prodat komukoliv? To už jako mě znejisťuje. Takže i když některý prodejci můžou inzerovat, že nabízejí tuhle látku, jaký osvědčení jim dává to, že tam nepřidají příměs čehokoliv dalšího, nebo že to nebude smíchaný víc různých derivátů do jednoho. Pak to vznikne něco jako Spice nebo K2. Takže doporučuji nakupovat u nějakých ověřenějších prodejců. Sběratelské produkty, kterými je dobré se vyvarovat, jsou takzvané acetáty, neboli syntetické deriváty, které mají v názvu O, jako třeba THCO. Jelikož tyhle ty acetáty se při zahřívání mění na nebezpečné a jedovaté keteny. A ty jsou velice silně škodlivé pro naše plíce. Dokonce by se to dalo přirovnat na úroveň některých bojových plynů. Jeden potah vás rozložit nemusí, ale vaše plíce vám rozhodně nepoděkují. Z Ameriky známe několik případů, kde i v normálních elektronických cigaretách byl likvid, který tyhle látky obsahoval. Jsou z toho několikeré případy, kdy ty lidi neskončili vůbec dobře. A jsou i případy právě, kdy konzumovali právě nějaké deriváty z vapíku, ve kterých byly acetáty, takže je dobrý se tomu vyvarovat. I když samozřejmě zase nikdy nevíte, co v té směsi může být. I tím, že se to nějakým způsobem ty látky připravují, takže v těch směsích můžou zůstat prostě zbytky nějakých těch činidel nebo třeba nějakých katalyzátorů. Takže ta směs nemusí být nikdy úplně čistá. Samozřejmě nejlepší by bylo, kdyby všichni výrobci měli nějaké ověření kvality a testy, tak takový výrobce je prostě, to by bylo úplně nejspolehlivější. Otázka, jestli to tam nemá jenom napsaný, aby vypadal dobře, jestli opravdu má na to nějaký certifikát. Což by mohla vyřešit novela zákona. Takže abych jenom nestrašil, pojďme se podívat, jak se tato regulace hýbe kupředu. Psychomodulační balíček. To bude seznam látek s vlastním systémem regulací. To znamená, že látky na tomhle seznamu budou podlíhat jiné regulaci než alkohol a nikotin a případně další. Na tomto seznamu by měl být například kraťák anebo zmíněné hexahydro. A později nejspíš každá nová látka s nízkou škodlivostí. V současném návrhu je to tak, že každá nová látka, která by se na trhu objevila, by měla být nejdřív 2 roky zakázána a podrobena testům na škodlivost. Pokud by se prokázalo, že ta látka není nijak vysoce škodlivá, je řekněme přijatelná, tak by byla připsána na tenhle seznam psychomodulačních látek. Pokud by se ukázalo, že je škodlivá nebo nevyhovující, tak bude zakázána navždy. Tenhle balíček obsahuje spoustu různých regulací, jako samozřejmě zákaz prodeje automatů, omezení prodeje online, zákaz reklamy, dvoufázový ověření věku a spoustu dalších. Podle toho, jaká je situace teď, tenhle balíček by měl platit od začátku příštího roku. Ale původně, myslím, že jsem to zmiňoval v létě, když jsem o téhle novele mluvil, to mělo začít platit už na začátku letošního roku. A jak víme, na začátku letošního roku se naopak začalo mluvit o tom, že se
budou zakazovat právě deriváty. Takže uvidíme, co nakonec dostaneme. Ale teď je to na dobré cestě, uvidíme, jestli do toho nehodí vidle další čtení, anebo pak následně Evropská komise, která to samozřejmě musí pak schválit. Kde jim do toho ale už nikdo házet vidle nebude a můžou si těma vidlema klidně přehazovat gramy sušiny, je Německo. Zatímco u nás se látky zakazují a snažíme se vytvářet úplně moderní balíčky, které nikde ve světě nejsou, tak v Německu šli starou klasickou cestou legalizace. Jaká je tam situace? Kromě toho, že to všichni bujaři oslavují, co vlastně v praxi tahle legalizace obnáší? Legalizace probíhá ve dvou částích. První nastala už teďka od 1. dubna. Druhá bude v platnosti až od 1. června, což jako je rozmezí pár měsíců. Legálně na veřejnosti u sebe Němci mohou mít 25 gramů sušiny a doma můžou skladovat až 50. Mohou doma pěstovat až 3 rostliny na jednu dospělou osobu, takže pokud vás v bytě bude třeba 6, tak jich můžete mít 6x3. Ale pozor, pokud s vámi žijí děti, musíte to zabezpečit tak, aby se k tomu děti nemohly dostat. Pěstitelé se budou moci sdružovat do pěstitelských asociací za účelem komunálního a nekomerčního pěstování rostlin. Mezi sebou budou moct rostliny sdílet, dávat si řízky rostlin, ne s bramborovým salátem, semena a sdílet mezi sebou i úrodu. Samozřejmě úroda nesmí překročit nějaký množství těch členů. Myslím, že jedno družstvo může mít až 500 členů, který jsou starší 18 let. Ale bohužel, pokud by my jako Češi jsme chtěli do Německa a přispět se do nějakého takového spolku, museli bychom na území Německa žít alespoň 6 měsíců. Tím chtějí zamezit právě konopné turistice. Dokonce nedávno jsem četl i článek, že podobné spolky by chtěli prosadit i u nás, ale myslím si, že to je ještě hodně dlouhá cesta, možná to jenom tak někdo nadhodil v hospodě, aby řeč nestála, takže myslím si, že větší pravděpodobnost, že se dřív dočkáme toho, že si legálně budeme moct koupit hexahydro a nebude to žádný šedý trh a bude tam i nějaký konečně pořádný jistý ověření kvality nebo něco takového. Napište mi, co si myslíte o české cestě regulací nebo co si myslíte o německé cestě legalizace. Co je pro vás zajímavější, na co se těšíte, jestli u nás se teda k něčemu konečně dohrabeme. Nebo jestli do toho nějaký SPďáci nebo Evropská komise pak jako těžce bude bodat. Pan ministr Válek s tím rozhodně souhlasit asi nebude. Myslím, že on není někdo, kdo by tyhle látky měl v lásce. Teďka jsme začali streamovat na YouTube, takže nezapomeňte dát odběr zde na kanále, napsat komentář a dát lajčík. A nevím, co dalšího, superdní třeba, proč ne, tak bych si nestěžoval. Můžete jít na TikTok, i když tam jsem teďka trošku méně aktivní, ale pořád to tam tak nějak jde. A nezapomeňte, že se můžete připojit i do naší komunity na Discordu, kde si můžete předávat zkušenosti a názory mezi sebou. No a pokud by vás některý ze sběratelských předmětů zaujal natolik, že byste si ho chtěli koupit, nebo pořídit, nebo prostě ho přidat na poličku, můžete jít na psychový.cz, použít můj slevový kód a jednak si koupíte sběratelský předmět a jednak mě tím i podpoříte. Doufám, že jste si všichni všimli, že ze streamy z TikToku přesouvají na YouTube, takže nevím, jestli to bude pravidelně, minimálně teď doufáme, že ty úterky to možná nějak podržíme, uvidíme určitě, budu vždycky informovat storyčkem na Instagramu, že běží stream nebo že poběží. Takže mě tam právě nezapomeňte sledovat.